Výchozí situace. Pes očekávající míč. Pes očekávající hození míče je zcela soustředěn a normálně využívá moderních trendů sebeuskutečnění. Nyní prosím. Pes pozorující míč a mou nohu, jo. Pank. Noha připravená ke kopu, jo. A perspektiva změněná, jo. A pank. A míč je ukopen. Ovšem pes není vzdělán, dotaz ještě, aby přinesl, musím za ním. Du, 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 du.